Představte si, že v roce 2026 vejdete do Datartu, Electroworldu nebo otevíráte Alzu. Sekce s ledničkami vás praští do očí jako showroom v Las Vegas. Všechno je chromované, lesklé, nadimenzované a září víc než billboard na Václaváku. Každá lednice slibuje turbochlazení, správu potravin pomocí umělé inteligence, AI, inteligentní odmrazování a dalších 30 funkcí, na jejichž existenci zapomenete do 48 hodin. Prodavači mluví o kompresorech, jako by popisovali motory luxusních aut. Rodiny stojí před ledničkami, jako by vybírali nového člena domácnosti. Displeje všude, ikony všude, funkce všude. Ale víte, co tam nenajdete? Dlouhodobou spolehlivost. Protože tady je ta ošklivá pravda. Žádný obchod nechce, abyste to věděli. Ledničky v roce 2026 se kazí častěji, umírají rychleji a jejich opravy stojí víc než kdykoliv v posledních 20 letech. I ty drahé. A nejhorší na tom je, některé značky vědí, že k těmto poruchám dochází a přesto tyto modely vesele prodávají dál. Takže dnes prořízneme tu mlhu blištivého marketingu a seřadíme 12 značek ledniček od nejhorší po nejlepší. Na základě spolehlivosti, poruchovosti, průzkumů mezi servisními techniky, úniků chladiva, katastrof s výrobníky ledu a skutečných zkušeností majitelů. Začněme přímo na dně žebříčku. Číslo 12. Samsung. Katastrofa s výrobníkem ledu, před kterou vás nikdo nevaroval. Samsung vyrábí skvělé telefony, skvělé televize, ale u ledniček tam krása končí. V posledním desetiletí byl Samsung značkou ledniček s největším počtem reklamací v Evropě i Americe a rok 2026 na tom nic nezměnil. Problémy jsou legendární. Chronické poruchy výrobníku ledu, IC Maker, úniky v zapečetěném systému, zamrzající ventilátory, vytékající voda, kompresory, které se trápí po 3. roce a opravy tak drahé, že je levnější koupit novou lednici. A to nejhorší. I novější, údajně opravené modely stále trpí stejnými problémy. Technici otevřeně říkají, že ledničky Samsung jsou skvělé 2 roky a pak je to katastrofa. A tady je něco, co vám velké řetězce neřeknou. Mnoho modelů Samsung prodávaných speciálně v akcích hypermarketů jsou zjednodušené verze s levnějšími vnitřními díly, aby se dosáhlo určité cenovky. Dostanete lesklý exteriér, ale vnitřek je postaven s ohledem na minimální náklady. Pokud chcete lednici, která vypadá prémiově, ale chová se jako malé dítě s horečkou, Samsung je vaše značka. Jinak jděte dál. Číslo 11. LG. Sázka na lineární kompresor, kterou nechcete hrát. LG vyrábí jedny z nejlepších televizorů na planetě. Ale u ledniček je to složité. Jejich slavný lineární kompresor, srdce chladicího systému, už roky selhává. Postiženy jsou miliony kusů po celém světě. Hromadné žaloby, zkažené jídlo, rodiny, které se probouzejí s teplým mlékem a rozmrazeným masem. LG tvrdí, že design vylepšilo. A ano, některé z nových modelů jsou lepší. Ale v průzkumech techniků pro roky 2025-2026 je LG stále hodnoceno jako jedna ze značek s nejvyšším rizikem selhání zapečetěného systému. To znamená, že pokud se to rozbije, není to oprava za 4,0 káč. Je to oprava za 20,0 až 30,0 káč, často více než je hodnota lednice. Obchody prodávají tuny ledniček LG a na prodejně vypadají fantasticky. Ale pod povrchem je to stejný příběh. Přehřívající se kompresory, nekonzistentní chlazení, poruchy výrobníku ledu, senzory, které špatně snímají teploty. Pokud máte štěstí, vaše lednice LG bude fungovat krásně roky. Pokud ne, stane se jednou z nejdražších chyb, které ve své kuchyni uděláte. Proto LG končí na 11. místě. Pokud Samsung a LG dominují spodní části tohoto seznamu, možná si myslíte, že odsud už se věci mohou jen zlepšit. Ale věřte mi, čeká nás ještě spousta trápení, protože následující značky neselhávají tak dramaticky. Selhávají potichu. Je to ten druh selhání, který vás zaskočí. Jednoho dne je mléko studenější než obvykle, druhý den teplejší a najednou googlujete, proč moje lednice každých 10 sekund divně cvaká. Vítejte uprostřed nebezpečné zóny. Číslo 10. Whirlpool a příbuzné značky jako Indesit. Kdysi bezpečná volba, která už není bezpečná. Whirlpool býval spolehlivou klasikou. Vaši rodiče ji kupovali bez přemýšlení. A léta to byla bezpečná značka střední třídy.
Žádný luxus, žádný šunt, prostě solidní. Ale ten starý Whirlpool je pryč. V roce 2026 se ledničky Whirlpool propadly do podivné šedé zóny. Příliš drahé na to, aby byly budget, příliš nespolehlivé na to, aby byly prémiové. Tohle vidí technici. Časté poruchy řídicích desek, nekonzistentní chlazení, problémy s ventilátorem výparníku, poruchy systému odmrazování a prémiové ceny za komponenty průměrné kvality. Whirlpool se stále prezentuje jako důvěryhodná značka, ale v zákulisí potichu snížili kvalitu vnitřních dílů, zejména u modelů prodávaných přes velké řetězce. Ano, mnoho zákazníků si myslí, že kupují něco spolehlivého. Ale otevřete zadní panel a uvidíte tenčí trubky, levnější konektory, zjednodušené řídicí moduly. Vše pro dosažení cílové ceny. Whirlpool není nejhorší značka na tomto seznamu, ale je jednou z nejvíce zklamávajících. Číslo 9. Nejlevnější modely no-name a privátní značky řetězců. Adaptace pro chair. Původní Frigidaire Budget v chair není nahrazeno relevantní kategorií. Tohle je kategorie ledniček, které vidíte naskládané v uličkách supermarketů s cenovkou, která se zdá příliš dobrá, než aby to byla pravda. Často mají značky, které jste nikdy neslyšeli, nebo jsou to privátní značky daného řetězce. Tyto lednice jsou notoricky známé slabými výparníky, hlučným provozem, mizernou izolací, nerovnoměrnými teplotami a klapkami, které mění mrazák ve sněhovou bouři. Pokud koupíte tento typ lednice, dědíte servisní noční můru. Technici hlásí neustále. Tyto levné kusy buď fungují zázrakem dobře, nebo jsou skvělé v tom, jak se rozbíjejí. Nejhorší je, že selhávají pomalu. Salát zmrzne za týden, sýr se zkazí další týden. Je to smrt tisíci nepříjemnostmi. Hrajete ruskou ruletu se svými potravinami. Proto jsou na 9. místě. Číslo 8. Haier. Tichá budget značka s hlučnými problémy. Haier je jedním z největších výrobců spotřebičů na světě a agresivně roste i v Česku. Na papíře vypadá Haier skvěle. Moderní design, nízké ceny, energetická účinnost, slušné funkce. V reálu technici říkají toto. Kompresory se přehřívají. Vnitřní komponenty se rychle opotřebovávají. Těsnění dveří selhává brzy. Chlazení je nekonzistentní. Plastové police praskají. Náhradní díly se těžko schánějí a opravy často stojí víc než lednice. Ledničky Haier přitahují kupující, kteří chtějí něco, co vypadá prémiově, aniž by platili prémiové ceny. A to je to skryté nebezpečí. Haier je dokonalým příkladem toho, že neudělali jste životní obchod, dostali jste slevu z nějakého důvodu. Značka není tak katastrofální jako systémové poruchy u Samsungu nebo LG, ale dlouhodobá spolehlivost u Haieru prostě neexistuje. Jejich kompresory a chladicí systémy vypadají, že jsou navrženy tak, aby přežili záruku a o moc víc ne. Proto Haier přistává pevně na 8. místě. Vycházíme z nebezpečné zóny, ale ještě se neuvolňujte, protože další 4 značky žijí v tom nepohodlném středním teritoriu, kde si kupující myslí, že dostávají kvalitu, ale dlouhodobý příběh je velmi odlišný. Pokračujme. Číslo 7. Hisense a levnější modely velkých značek. Adaptace. Insignia není včérka, Hisense je relevantní. Past je všude stejná. Ledničky, které vypadají jako výhodná koupě, ale končí jako elektroodpad. Hisense a nejlevnější řady jiných velkých výrobců sdílejí stejné slabiny. Levnější kompresory, hlučný provoz, slabá izolace, špatná konzistence teploty, dveře, které netěsní a extrémně omezená dostupnost dílů. Tyto ledničky fungují dobře, dokud neskončí záruka. Pak se promění v kovovou skříň za 12,0 káč, která nedokáže udržet zmrzlinu zmrzlou. Nenechte se nachytat na stejné funkce jako Samsung za poloviční cenu. Tohle nejsou výhodné nákupy, to jsou tréninkové jednotky pro servisní techniky. Proto jsou na 7. místě. Číslo 6. Beko. Skoro dobré, ale ještě tam nejsou. Beko je v Evropě obrovské a v Česku velmi populární díky ceně. A na povrchu jejich ledničky vypadají moderně a úsporně. Ale tady je to, co říkají technici. Když fungují, fungují. Když se rozbíjí, hodně štěstí. Jejich kompresory, slušné, ale nejsou stavěné na velkou zátěž. Jejich chladicí systém, účinný, ale citlivý na malé problémy s prouděním vzduchu. Jejich plastové komponenty, příliš tenké pro dlouhodobou odolnost. Nejhorší část. Na náhradní díly se někdy čeká věčnost.
Jednoduchý ventilátor nebo senzor může vaši lednici vyřadit z provozu na týdny. Beko je značka, která by mohla být v budoucnu skvělá, ale v roce 2026 jejich nabídka stále působí jako beta test. A proto je Beko tady. Ne nejhorší, ale ne dost spolehlivé na vyšší umístění. Číslo 5. Goreně a značky po velkých akvizicích. Značky těžící z minulé slávy. Adaptace GE Midrange včer není. Goreně je ideální příklad tradiční značky, která prošla změnami. Zde najdeme značky, které těží ze staré reputace, kterou si pamatují naši rodiče, ale nyní jsou často vlastněny globálními konglomeráty, které hledí hlavně na náklady. Technici u těchto značek ve střední třídě hlásí nekonzistentní výparníky, senzory, které špatně snímají teploty, řídící desky, které odcházejí příliš brzy. Problém je jednoduchý. Jméno značky zní kupujícím stále prémiově nebo naše, i když model takový není. Zákazníci si myslí, že dostávají kvalitu z roku 2005 za cenu ze supermarketu. To, co ve skutečnosti dostávají, je zjednodušená verze postavená pro masový prodej, lepší než nejlevnější šunty, ale ne dost konzistentní na vyšší příčky. Číslo 4. Electrolux AEG. Vyšší střední třída. Archa spásy. Adaptace Frigidaire Gallery včer není. Koncern Electrolux je ideální zástupce této kategorie. Dříve jsme kritizovali levné modely, ale teď se díváme na vyšší řady těchto značek a tady se věci dramaticky zlepšují. Lepší modely od Electroluxu nebo AEG nabízejí silné proudění vzduchu, dobrou stabilitu teploty, tišší provoz, méně poruch desek a lepší izolaci než chaos na úrovni Samsungu. Technici uznávají, že dobré modely z této stáje jsou mnohem lepší, než si lidé myslí. Někdy mají velké obchody tyto vylepšené verze, proto uvidíte rodiny, které si myslí, že kupují budget, zatímco tyto jednotky jsou ve skutečnosti solidní střední třídou. Jejich kompresory nejsou elitní, ale jsou spolehlivé. Jejich řídící desky jsou relativně jednoduché, což je dobře, protože jednoduché znamená opravitelné. Proto přistávají na 4. místě. Prošli jsme selháními, rozpočtovými pastmi, zklamáními střední třídy a značkami, které předstírají, že jsou prémiové, zatímco se za zavřenými dveřmi rozpadají. Ale nyní vstupujeme na území, kde se ledničky konečně začínají chovat jako ledničky. Konstantní chlazení, méně překvapení a opravy, které nevyžadují bankovní půjčku. Toto jsou 3 nejlepší značky v roce 2026. Nejsou bezchybné, nejsou dokonalé, ale jsou nejblíže spolehlivosti ve světě, kde se zdá, že spotřebiče jsou navrženy tak, aby selhali brzy. Dokončeme to silně. Číslo 3. Bosch. Tichý dříč, kterého kupující přehlížejí. Adaptace. Bosch je v ČR velmi relevantní jako etalon německé kvality. Bosch není nablízkaný. Nelepí všude nálepky typu TikTok s nápisem inteligentní AI chlazení. Nesnaží se ovládnout každou kategorii na zemi. Prostě dělají dobré stroje. Ledničky Bosch vynikají, protože plně upřednostňují inženýrství před marketingem. Stabilní chlazení, hermetická těsnění, silné kompresory, hladká mechanika zásuvek, jasné LED osvětlení, tichý provoz, minimální elektronický balast. Jsou postaveny jako poctivé evropské spotřebiče. Jednoduché, účelné, efektivní. Německá solidnost. Technici neustále říkají, Bosch je nudný a proto vydrží. Bosch není nejlevnější značka v obchodě, ale když si ji koupíte, lednice se chová příkladně. Chladí rovnoměrně. Zřídka teče. Její kompresor nepanikaří, když dovnitř naložíte nákup na celý týden. A protože používají méně křehké elektroniky, opravy, když jsou potřeba, stojí méně než katastrofy u Samsungu nebo LG. Bosch si toto místo zaslouží. Číslo 2. Siemens. Podceňovaný luxusnější bratr, kterému lidé věří. Adaptace. KitchenAid je v ČR příliš okrajový luxus. Siemens je ideální jako prémiovější Bosch na 2. místě. Tohle je značka, kterou technici respektují. Siemens často ze stejné stáje jako Bosch, ale pozicovaný o něco výše. Používá silnější kompresory, lepší izolaci, robustnější police, kvalitnější těsnění dveří a chytřejší design proudění vzduchu než průměr trhu. Ledničky Siemens se nesnaží být futuristické. Snaží se být konzistentní. A konzistentní je přesně to, čím by lednice měla být.
V průzkumech techniků pro roky 2024-2026 se Siemens trvale umisťuje jako jedna ze značek s nejmenším počtem servisních zásahů ve vyšší kategorii. Jsou perfektní? Ne. Ale ve srovnání s úniky vody u Samsungu a chaosem kompresorů LG je Siemens závanem chladného a spolehlivého vzduchu. Pokud chcete lednici s velkou kapacitou, silným chlazením a méně poruchami, je to chytrá volba. Tak proč ne číslo 1? Protože značka číslo 1 je na úplně jiné úrovni. Číslo 1. Liebherr. Zlatý standard roku 2026. Adaptace. GE Premium. V ČR není. Liebherr je v Evropě absolutní specialista a špička. Řekněme si to jasně, bavíme se o absolutní špičce. Liebherr je specialista. Nevyrábí toustovače ani televize, vyrábí chladicí a mrazicí techniku. A je to znát. Tyto jednotky mají jedny z nejlepších kompresorů v oboru. Vynikající design výparníků, skálopevná kontrola teploty, špičkové materiály, systémy ledu, které jsou dobře postavené, méně odcházejících desek, plynulejší cykly ventilátoru, lepší izolace. Technici neustále říkají, pokud chcete lednici, která prostě funguje 20 let, kupte si Liebherr nebo high-end Miele, které se často vyrábí ve stejné továrně. Liebherr nespoléhá na AI chladicí čáry. Spoléhá na desítky let pilovaného inženýrství. Existuje důvod, proč velké obchody dávají těmto modelům prémiové umístění. Zákazníci se vracejí spokojeni. Respektive prvních 15 let se nevracejí vůbec. Míra poruchovosti je dramaticky nižší než u Samsungu, LG, Whirlpoolu nebo Hayeru. Liebherr není levný, ani náhodou, ale je to lednice, která vás odmění klidem na duši. A proto Liebherr zaujímá první místo pro rok 2026. Předtím, než si v roce 2026 koupíte jakoukoliv lednici, je tu pravda, kterou obchody a značky spotřebičů nechtějí, abyste slyšeli. Dnešní ledničky nejsou stavěné jako tanky z 90 let. Jsou tenčí, lehčí, více elektronické a křehčí. Ale stále máte kontrolu. Dodržujte tato pravidla zejména v Česku. Vyhněte se modelům Samsung a LG se známými problémy se zapečetěným systémem a lineárními kompresory. Přeskočte řídící desky Whirlpoolu, Indezitu střední třídy. Nevěřte privátním značkám obchodů, které vypadají prémiově. Vybírejte jednoduché ovládání před funkcemi AI a obřími displeji na dveřích. Prioritou je kompresor, ne obrazovka. Kupujte v obchodech, které nabízejí solidní vlastní záruky nebo spolehlivá prodloužení záruky, ne ty pochybné od třetích stran. Kontrolujte recenze konkrétního modelu, ne obecnou pověst značky. Vyhněte se nejlevnějším nerezovým modelům a držte se dál od exkluzivních verzí postavených pro hypermarkety v akcích. A to nejdůležitější. Pokud lednice vypadá příliš sofistikovaně na to, aby to byla pravda, pravděpodobně to tak je. Vaše lednice by měla udržovat jídlo studené, ne vás bavit, nemluvit s vaším telefonem, neupravovat vlhkost pomocí AI. Pokud vám toto video pomohlo vyhnout se chybě za 50 000, dejte like a odebírejte pro další brutálně upřímné analýzy spotřebičů, skutečné postřehy techniků a varovná videa, o kterých velké značky doufají, že je nikdy neuvidíte.